Dámy a pánové, já vás tu vítám u mého dalšího dílu na hru Mafia 2, Zrada Jimmyho. Jdeme se vrhnout na další misi, která se jmenuje... Prohibice. Cože? Děláte prdel! To ne, už, na to jsem fakt starý. Jeď! Oni mě zabijou. To nedám. To nedám. Jo, pěkné, no, tak... Znova. A už se začíná, no, já mám ten pojebaný Wanted. Jestli nepochopíš, Wanted. No, jako, proč by Reaper neměl mít Wanted, ono se to potom líp hraje, přece ne. Taky, to zkusil taky vtípek jenom, no, sorry. To je? Jo. To tak rychle, až já s tím neumím mé chytit. Celý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To je blbý. To je blbý, no hoši. Uvidíme, co to bude za misi, ale doufám, že to bude něco lehkýho. Nechci něco těžkýho. Vůbec. Je to teda rychle. A oh, ne, policajt to přijde. Dali pěkně. To není v pohodě. Protože teď byl úplná skillet, kámo. Aha, to jsou blbci. Hotovo, pohoda. Aspoň tam pojedeme hezký z policajtů. Po ti policajti, to by nám strašně ničilo. To by nám strašně ničilo a... Doufejme... ...že ta mise bude úplně nějaká easy. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Jo, to je takhle v podchodu schované. Hej, ale já tuhle misi si asi vzpomínám. Jimmy, tady tam Brody, hele poslouchej, mám ve sklepě 200 beren chlastů, který nemůžu prodat. Proč? Protože zasraní Číňani zaplavou celé město mizernou lacinou čínskou sráčkou. Taky potřebuju prachy, chápeš? Mají tam svůj sajerite uložený v docích, najdi ho a znič. Já mám ničit něco. Zásoby alkoholu. Eddieho, fu! To je zabijácké jméno. Co se chceš jmenovat? Jdeme zničit nějaký obchod, to zvládnem, to nemůže být těžké. Ahoj. To je daleko. V pohodě.
Tam dojedem, hezky v poklídku. Já nic. Tak. Ty zatoč a jdeme na to. Hledám nějaké těmíky. Nějaké těmíky už hledám. Ale jdeme začít kropit. Bývá 10 beren. 7 beren. 4 bedny. Dvě bedny. A kde je ta poslední bedna? Hotovo. Easy. Vále, lehká mise, ty vole. Oši, dobrá snaha, dobrá snaha. Uznávám, fakt dobrá snaha. Chuje, se fakt hezky snažíte. Tak naskoč. Takže by to bylo až takhle jednoduché, jo? Ani po nás jakože nepůjdou. Tak ne no, tak dobrý no, vezmeme teda auto a jedeme pryč. Jedeme pryč. Hotovo. Ačko. No a je ne, déšť už si fakt nechci, déšť ne. Hele, máme tu dvě mise. Turnaj zlaté pěsti. Přikazit party. Tak turnaj zlaté pěsti, to budou nějaké bitky, to já mám rád. Ne, bitky. A zase to budou asi Japonci, co? Tak Japonci, Asiati, tak. Uni, kámo, uni. Pozor! Jede šilenec, Jimmy alias plešatá hlava. No, tak bych, asi líp bych to je to zatím. Pozor! A jsme tady! Turnaj zlaté pěsti, tyvo, to zní jak nějaký gay porno, vole, nevím co. Nějaký, jo, přímo, asijské gay porno. Hele, 4 hvězdičky, tak to bude těžké jak piča. Jimmy, tady tam, pamatuješ, jak jsme chodili boxovat do Hill of Tara? Číňani teď pořádají každý rok turnaj Zlatá pěst. Hlavní cena je $1000 a luxusní kára. To by pro takovýho fréra, jako seš ty, mohly být snadný prachy, ne? Navíc bys tak pořádně nakopl do koulí Eddieho Fu. A z toho bych fakt měl radost. Okej, okay, jdeme na to. Já tam musím ještě dojet, ty vole. To je daleko, má kousíček. A tam radši dojdu pěšky, bo ty vole, Jimmy je nebezpečný. Tak já vás jdu rozklepat. Na kousičky. Měli by úplně easy. Easy nemyslí prachy, auto vlastně, že? Asi auto, že? Boju.
jdeme na to. První kolo, hoši, jdeme na první kolo, Jimmy versus, to nebude asi Aziat. Ne, to není Aziat. Jdeme na to. Hej, Krise. Tak. Výborně. A. Tak, tak a nazdar. První byl easy. Jdeme na dalšího. Tak pojďte chlapci, pojďte, jeden po druhým. Na každého dojde. Ježíš, co to je? No ty vole, ty tém. Gvajlo, Japonec. No, pojď se neprotahuju, pojď se rozklepu. Pojď sem. Tak. Ty běž do piče. No ne. Tak, tak, nazdar a nazdar. Easy, na nejtěžší obtížnost. Tak ještě poslední, ne? Asi pojedu akce. Kolik vás tam ještě? Třetí kolo, jdeme na to. A to už je zas. Hej, on vypadá jako od Franka Vinciho, ten typek. Jo, z základního příběhu, si vzpomínám, to by tež tak vypadal. Tak. Tak. A. A poslední do pytle. Hej, poslední mě zabije, chápiš to? To je bullshit. To je balšoj. Hej, já nemůžu teda postkylet. Asi jde co. To bylo docela zmrcké, že kdyby mě už chtěl typek za úplně víc, to typek by mě dorazil a já bych mu tam, vole, schalil koltem do hlavy. To by bylo hodně jako kamarádské a hlavně férové vůči němu. Ale proč ne? Jsem takový hodný člověk. Já vždycky rád všem pomůžu. Nikoho nezradím. Jo, Jimmy. No, Jimmy se mnou nemluví. Tak znova no, teď se budu jako muset fakt snažit, tak mám asi 3 kola, to dám, sice to má tolik hvězdiček, ale to musím dát, když nejsem blbec. Přece, vole, umím hrát mafii, ne? A jich poslední dobou mi připadne, že už mě ty hry ani nebaví. Je to pro mě docela i těžké komentovat, jako popravdě, jo. Jako pro mě to je úspěch století. No to, ne. Tak. Ty bys byl, kámo, tak nazdar. Ty životy, dobíte se. Tak a jdeme na pana Gvajlo do akce. Zase procvičuje, snad ti to, kámo, nepomůže. Úplně zbytečně se snažíš. Gvajlo. Tak. Ne. Au.
Tak a nazdar. Ooo, dobrady. Fajně. Hele, poslední typek. To je ten typek Franka Vinčiho. Je to on prostě. Dohrál 14. kapitolu a šel hledat Joe a Barbara, tak ví, koho myslím. Prostě. Vlastně mi ty životy jsme dobili, jo. Au. Do prdele, si ten poslední kokot. Já jsem asi zprostej, ale poslední blbeček mě vždycky zničí. Ty dva vůbec nic, jo, Gvajlo a první typek vůbec, neví. Ale pak přijde ten třetí, pan, vole, nevím kdo. A prostě už se to přestává dařit. No jo, tenhle díl asi bude sen v obytce. Mám tam povstřený všechny. Jdeme znova no, jdeme znova. A teď se budu soustředit, teď se budu fakt soustředit, nebudu mluvit radši. Vychutnávajte si tuhle krásnou bitku. A já mezi tím ho krásně porazím. A pohoda. Zdravte. To jsem teda zvědav, mi to půjde. Zase rozcvičuje, ty vole. Jimmy, dělej. Tak. Ty jsi hotovej, kámo, tak, tak a tak. A Gvajla zvládnu taky, ale ten poslední, ty vole, ten je úplně těžký. Dva jsou úplně easy. No, Gvajlo, ten jako... Nemá cenu ani mluvit od Gvajlovi, Gvajlo je prostě marný typek. Vidíte toho jeho protahování končetin, jo, a stejně prostě ten typek vůbec neví. No, dívej. Au. Sorry. Tak. Tak a... Tak. A do akce jde poslední typek, což je Frank Vinci, tak Frank Vinci, jeho typek. A toho zase nedám, dívej se, zase ho nedám. Soustředím se jak pes. Na stěně protahovačka, to je důležité. Au! Je to normální? Ty vole. Já vím, že vás to asi nebaví, ale tak aspoň si užijete bitky. Ale už tam dojedu, už tam nebudu běhat, mi to nebaví běhat furt. Mě to nevadí jako... To je docela v pohodě. Ne. Já teď už to fakt musím dát. Teď jako repre, soustřed se na ten výkon. Ten poslední typek tě už nemůže dát.
prostě nejde to. Prostě není možné, aby tě dal. Jo, zraň se ještě předtím, než... Jimmy, ty vole, ty jsi fakt debil. Na to první ko... Ty první dvě kola jsou úplně easy, to vidíte, prostě to mě úplně v pohodě jde. Pak přijde ty vole tamtém týpek a jsem bez šance. Takže... Jdeme znova. Už se kurva nezvedej, přesně tak. No a jdeme teda dál. Jako tohle je poslední pokus, pak jako buď to udělám v offscreenu, nebo já nevím, jak to udělám. To se prostě ty prsty, ty vole, to je takový debil. Gbajlo. Pojď sem. Au! Ne. Ty mě aj ten Gvajlo už porazí. Hej, kojot. No nic. Já to jen v offscreenu, takže já vám děkuju, že jste si tohle video sledli. Zatím teda čus.